Takže čau lidi, já vás vítám u dalšího videa. Dneska je to další video z miniher a dneska jsem tady společně s Kotěsem.cz. Ahoj! Zdravím Já vás všechny. taky zdravím tvoje fanoušky. Já zase tvoje. Budou dva pohledy ode mě a tady od Ventyho. Já dám podpisek pod video. Počkej, pojď sem! My jsme se ještě nerozmluvili. Jsem myslel, že to pochopíš, že bychom udělali a já jsem to zapomněl říct. Že bys si řekl, já vás zdravím a já u dalšího videa, takhle bychom se střídali. Já to jedno. O co tu půjde dneska? No a dneska to bude Dragons. Počkej, ne, špatně to čtu. Dneska to bude otazník NO6. Ne, co to je? A nějaký divný R a pusa obrácená místo. Ne, bude to Dragons a dneska klikni na ten blok zlatý. Ne, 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 stačí jenom stát tam. Jo. Ej, a co jsi vybral za kit? Tomu Doufám, že se to na videu neseká. sekirku. Jo, já se vyskáču úplně nahoru, ale... Oh, McDonald, head of... Oh, ten druh tam... No ty vogo, a tam je obří skok, jako, no, tak jako... Kámo, já tam nešel totiž. No, to je jedno, ty Můžeš mě jo. sledovat? No, můžu, ty jo, to úplně... Tuhle Oh, hru kámo. nehraje. Vypínáme, jasný, jo? To mě nebo. Vypl jsi to? To nevypl. To měla být sranda, Jo. ale ty jsi to nepochopil. No takže teďka už uvidíte jenom Ne, cípni. můj pohled. Vidíš Ne, mě? tvůj pohled nikdo neuvidí. Cípni. Vidíš mě? Ne, jsem ti to říkal. Ha, takže ty nemůžeš. Tak to střihni, ne? A jak asi, když ten frap je tak kripouský, proto jsem chtěl Tak natáčet přes tamto. já jsem ti neříkal, že musíš přes ten praps. Já vím, jsem to chtěl vyzkoušet, ale frap se úplně na hovno. Tak já tady zatím žiju. Protože to nedá stopnout a musím to zbytečně... Ne, já tam nechci, já tam nechci, já tam nechci. Už, dobrý. A musím to zbytečně stříhat. To mě nebo. No, tak já si to tady užívám zatím. Hop. Hlavně ne, dneska žádný sprostý slovo, nechce se mi zase hledat, když jsem to něco řekl. Já nemohu prostě nikdy. Já vím, já jo, ale předtím Kámo! tak až. No, jsem dole, spadl jsem. Jupi, dobrý, tak pojď. No tak to bylo zatím Počkej. první. Pozdrav. Je, jsem tam. Do videa. Já jsem tam psal film místo V. Pozdrav. Ty jsi měl napsat pozdravte a já do videa. Do videa. Ty už tam jsi? Ne, Tak pojď. teď. Nějaký. Já, mě to nevzalo. Nedělej! Totoro, jsem se chtěl protočit takový Tohle už je dramatický. lepší Jsem mapa. tu? Jo, jsem. Jo, to je tohle. Já jsem si zapomněl vzít luk, jo, já jdu tam. Tam je to lepší. Ať rozbijou ten most, já chci, aby rozbili most. Ale, hele, hele, hele. Umíš tohle? Koukej, hele. Jo, umím. Kam jsem tam? Nebo tady, počkej, já už to neumím. Jak to bylo? Já jsem to dlouho nehrál, víš. Já jsem tu, dobrý. Ne, kámo, ona mě letí. Ty fuko, zase mega skok. Jo, dobrý, teď jsem to přežil. Dobrý jump. Já skočím na toho draka. Ten tě Tak pojď smete. ty, srábotko. Ti narvu do hlavy. Že mu zase... Jak to? Lidi, kdybyste to nějak věděli, tak abych neměl takovýhle ručičky, jako má Alex, jako ten skin, ty holky, jak je nově přidaný do Minecraftu, tak jestli to nějak umíte nastavit na Steva! Ty vogo, Kámo. jsem celak. Víš, já mám takový ty ručičky, co má Alex, ale ty máš třeba toho Steva. Já bych chtěl toho Steva právě nějak. Stačí, když uděláš tohle, ale... Jo, já jsem koukal na video, že
máš nějaký menší ručičky. No, mám právě tu Alex. Ručičky. Se, jo, dobrý, healuju se. Jo, ne! Tak když je tady ta segerka úplně posrt, no, nebudu to radši říkat, tak... Ne! Lidi, teď jste mohli vidět takovej strašně velký fail. Já se kouknu. Kamo, já jsem chtěl, počkej, já jsem chtěl skočit, ne? Nevěděl jsem, že nemám doplněnou ještě tu sekírku. A skočil jsem a myslel jsem, že tam doletím, ne? A mačkal jsem tu sekírku a pojď. Počkej, pojďme, rychle. Dobrý. Počkej, jestli někdo pozdraví jenom. Ale já tak nemám, pojď. Čus, jo, ale ahoj. No, tak tam to vymažu. Ano, tam to típnu nějak, jako to tam dám. Ježiš, to je tohle mapa, já mám luk naštěstí, ale... Já ne. Já jsem si dal luk. Je, počkej, ale kde je ten... Tento noc tam. Tohle tady má být? Co? Jo. Ej, pojď za mnou, rychle. Než začnou draci lítat. Jo, už lítaj, pomáct, už tam na mě letí jeden. Utíkej, musíme to stihnout. Pomoc. Jo, dobrý, jsem tu. Uf. O, teď se tomu malinko seklo. No tak polej na mě, ne, ty byl. Dobrý, neřekl jsem to celý. Ty vogel jsem se volak. Já mám nekonečně šípů, nice. Ty vogel mě proletěl nad hlavou. Já tady kroužím okolo domu. Se jdu podívej tady. No, luxusní dům. To je velký okno, ty jo. No a víš proč? Proto proletěl drak. Já vím. A tam taky. Jo! Vypadni, hnusáku jeden. To naštěstí není prostý. Škoda, že nemůžeme mít to. Nikdo tu není. Vleď nahoru, tamhle, úplně tamhle. Jasně, a srazí mě drak, že jo? Kde? No, on tam letí. Kámo, ne, už letí pryč. Jo, zachráním, já tě zachráním. No, tak tady pozor, máte... letí tam. Dobrý. Tady máte přehled na celou mapu. Oh, získal jsem 2 tokeny, jsem dobrý. Ne, kámo, on mi tam letí. Uf, trefa, hezky. Já jdu radši dolů. Co tam mám? On je tam srazil skoro. On je nějak enchantovaný, já tam ten enchant nevidím. Jo, Infinity 1, už to vidím. Tak poleď, ne? Trapáčku! Jo, další trefa! Se nás bojí tady. Já jdu do braku, já se bojím. Jo, ale můžu použít svůj kit. Tak poleď, ne? Já jenom nastavil luk, to uvidíš na videu, tak úplně utekne, úplně se mě bál najednou. Jo? Když jsem na něho, jo, já jsem úplně na něho takhle zamířil lukem a on úplně bál. Jinak se pak nedivte, když budete koukat na jeho video, on koťas má jiný textupek, takže se pak nedivte. To se nebudou divit, to asi pochopí. Ale nechápu, proč se mi to laguje, to já si tím fruxem, nebo čeho nebudu. Mně se to nelaguje, to mám v pohodě. Ne jo, já to nechápu. Já to prostě nechápu. Ale... Kámo. Chytni ho ještě, dělej, chytni ho. Já nemůžu. Počkej, gamesíček, hl? Oh, trefo ho. Jo, já byl nahoře, jo. Ne! Cože? Ale jestli to, je, jako, já jsem vůbec nevěděl, kde jsem. Kámo. Získal jsem 2 tykony. Já taky ne, já ještě žiju. Nežiju, ne. No tak. Kámo, já jsem tam lítal jako nějaký tento nonc. Kámo, já lítal dopředu, dozadu, doleva, doprava, nahoru, dolů, do země, k drakovi, já nevím už, ty ani. Dáme poslední hru? Počkej. Nezajímá, jestli, jo, tady v obchodu. Já budu mít botičky! Jo, feather falling botičky budu mít. Nice! Ha, tak jdeme. Token, počkej! Skoč tam, dělej! Kamu, já mám 51... Já tam jsem, dělej! To nevadí, dělej! Já mám 51 tokenů. To je jedno.
Já zase 8. tohle. No tak ale ty tady hraješ dlouho, víš co, takže... Jo, jdeme zase na tamto místo? Jo, jsi tam už? Ne, běžím za tebou, musíme to stihnout. Ty draci se zjevují tamhle, myslím. Takže to bude dost těžký, jo. Já bych šel teďka tady na druhou stranu, ne? Teď tam šel... No a tam jde hodně, tam nejdi. K tomu kostelu, ne? Máš kostel. No a tam jich bude taky hodně právě, oni chtějí co nejvíc. Aha, a tady jsou čtyři. Ježišmarja, pomoc! Kam půjdem? Já zůstanu tady. Jdem, Tu má... já jdu tam. K čemu jsou botičky? Kámo, oni zamletějí Teď já ti to říkal, ty jsi mi to nechtěl věřit. Ale já tam běžím za tebou, to je jedno. Ty botičky jsou pro Feather Falling, když ti to tam psalo. všichni. Já jsem to nestihl přečíst. Já budu v tomhle baráčku schovaný. Ahoj. A budu mi natáhnutý luk, až někdo přiletí. Doufám, že poletí těmahle dveřma, abych mu to dal mezi oči. Ne. Slyšíš ty rány? Ne, já mám vyplý zvuky. Jo, mám vystřelil. 9, 8, 7. Ne, jo, slyším nade mnou. 2. Já ti budu říkat. Čau, kámo. Řekej mi, když poletí na mě, do No, baráku. letí sem. A do baráku? Ne. Ty vogo. Do baráku. Jo, tady už mi kdo do baráku. On mi sem vletěl na střechu. Oni tady okolo nás kroužej. Jo, vidím, už ne. Jo, hitnul jsem ho, kámo, až to uvidíš na videu, on úplně nevěděl najednou. Jo, máš Ne, ten falling, no. on byl úplně mimo. Nebylo tam 7. Kámo, teď jsem ho úplně zdrogoval, úplně, víš co, jsem tam střelil injekci úplnou. No. Kámo, jde ještě někdo nade mnou? Já jsem nad Žiješ? sebou a někdo. Jo, protože tady furt lítaj, víš, se divím. Tamhle rozbořil úplně barák. Ale Jsou nad Ježiš. náma, všichni letějí k nám, kámo. Ale ne u mě, nejsou u mě. Další token se musí. Já jdu dolů, kámo. Ne, nechoď sem, ty vole. Jdi nahoru. Musím se típnout tady, kolik je? 16, 10, a koliká to je to minuta, nevíš? O, kurňa. Bych se musel kouknout na frap, že jo, tam se to ukazuje. Tak pole. A je přímo nade mnou. Jo, jak tam proletěla to slunce, to bylo epický. Kolik jich tu je? Hlídej mě venku. Jak to je? Nevystřel. Kámo, já už chtěl fláknout, ale ono to nešlo. Tak možná můžeš jenom toho skákat. No tak poleď. Jo, odeženu tohodle. Ale musí se ukázat nějak dobře. Kde? Až to uvidíš na tom videu u Jsem mě to viděl, zase. kámo. Jak úplně na něho letěl, ne, ten čí úplně. Čau. Ale už to zdává, už to zdává, už letí pryč asi. Ok, no. Kam jdeš? Ahoj. A letí na tebe. Ne, ne. Odeženu tě. Proč mi to Jdu nepustí? cestovat. Ok, tak jdu zpátky. Ne, pomoc, pomoc! Já nevím, kde Kámo. jsou. Ne, proč všichni jsou tady? Já nevím, ale ať nám hlavně nezničí most! Vypadnete od nás, kolik je tu těch draků vůbec? Oni jsou snad všichni u nás. Ale i v minulých hře... A, tam toho odeženu. Poleď! Jo, netrefím. Kámo! Běž! Kámo! Zachraň se, co můžeš! Stráme! Zachraň se, co můžeš! Jo, dobrý, půl tady aspoň plošina. Hej,
kámo, už letěj pryč. Ne, proč jsou zase všichni sem? Jsi mrtvej? Jo, a takový bug. To nebyl bug, ale... já se s váma uvidím u dalšího videa. Doufám, že se vám video líbilo. Dávejte odběry, koukněte se na Ventio kanál. A u Ventio fanoušci se koukněte na můj kanál. Ano, přesně tak. A já se vám taky loučím. Budou dva pohledy. Loučíme se. A čus. Čau.